Lenka se chce omluvit své rodině. Že se ze mě stal alkoholik a ještě k tomu gambler. Protože bych prostě chtěla, aby bylo všechno jako dřív. Do této rodiny patří i dvě malé děti. Já nechci přijít o své děti. Prostě chovají se, jako by mě neznali. A já jsem prostě zoufalá. Aspoň abych jim řekla, že opravdu mám ráda a jsou pro mě strašně důležití. Neustále jsem slibovala, že se změním, ale prostě to nešlo. Prostě závislost je závislost. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Jsem tady a uvědomuju si, co jsem udělala. Hezké odpoledne i vám. Další nebezpečné vztahy přinášejí příběh, který je spíše ten smutný. Přichází žena, která si přála, aby přišla alespoň část její rodiny. Chce se jim totiž omluvit a proč, to se dozvíte z jejich úst. Lenko, prosím. Zdravím vás. Těší mě. Taky. Posaďte se. Leni, já chci v prvé řadě, abyste se tady cítila úplně v pohodě, tak nějak v klidu, vyrovnaně, kdybyste to nedávala, stačí prostě nějakým způsobem říct. Vím, že čekáte od toho dnešního setkání spousty informací, spousty emocí. Chtěla byste, aby se některé věci v životě napravily, narovnaly. Měl bych říct, že máte manžela, Vítězslava. No. Máte dvě malé děti, máte Leničku, ta je starší, že jo? Mm-hmm. Ta bude mít 15, nebo měla 15. Mm-hmm. A malej Vítě 11. Správně. Máte maminku, tatínka, máte sestru Míšu. Mm-hmm. A ještě babičku. Ještě babičku ještě dokonce babičku, máte. No. Celou velkou rodinu. Taky máte tchýni, tchána, ale ti nejsou teď v tuto chvíli, a nemyslím to nějak zle, ale nejsou důležití. Teď bereme tu vaši rodinu. Moje rodinu, ano. Bylo pro vás těžké rozhodnout se vůbec napsat ten příběh a poprosit, protože vy jste poprosila, abyste sem mohla přijít a aby došlo k tomu setkání, které vy si přejete? Určitě, byla jsem velice nervózní. Přemýšlela jsem o tom už dlouho a opravdu to bylo těžké, ale nakonec jsem se rozhodla, že to zkusím. Protože si myslím, že to je moje možná už poslední šance. A doufala jsem, že moji rodiče přijdou sem se mnou, ale odmítli. A tak jsem se přesto rozhodla, že přijdu a doufám, že to budou sledovat. Protože bych prostě chtěla, aby bylo všechno jako dřív. Jo, chtěla bych prostě se velice omluvit za moje chyby. Jsem úplně sama. Nikdo se mnou nebaví. Můj manžel mě ani nenechá vidět děti. Jenom velice málo kdy. To je prostě pro mě hrozné. Jo, vzhledem tomu, že moje dcera už má 15. A to už jo, je prakticky dospělá. A já jsem se bála, že už ji prostě nikdy neuvidím. Takže jsem se rozhodla, že přijdu sem a omluvím se za všechno, co jsem jim udělala. A to bylo tak, že se ze mě stal alkoholik a ještě k tomu gambler. Takže já jsem prostě... Přišla jsem o všechny peníze, vyhodili mě z práce a... Rodiče se mnou měli velikou trpělivost, protože mě neustále půjčovali peníze a já jsem jim je nikdy nevrátila. Neustále jsem slibovala, že se změním, ale prostě to nešlo. Já jsem opravdu chtěla, ale prostě závislost je závislost. Ale jsem tady proto, že opravdu prostě chci začít znova. A myslím si, že prostě když jsem to dotáhla až sem a jsem schopna se o tom bavit, prostě před jo, celou republikou, že by to právě jakoby dalo veliký důvod se teďka prostě
nestrapnit a nesklamat moje blízké. Mm-hmm. A chtěla bych se hlavně omluvit manželovi. A on požádal o rozvod. To je pro mě prostě hrozný a je mi to strašně moc líto, protože když si představím, že ti rodiče se mnou už bavit nebudou nikdy, tak já vlastně zůstanu ale úplně sama. A ještě bych se jim chtěla omluvit za to, že jsem neustále lhala. Jo, řekla jsem, že mě můj manžel nepozval na oslavu narozenin mé dcery. A to není pravda. Já jsem se tam dostavila a ještě jsem tam ukradla kolo. Takže tohle za tyhle všechny lži se upřímně omlouvám. A pokud se moji blízcí dívají na tento pořad, tak doufám, že mi dají ještě jednu šanci, že prostě chtěla bych, aby věděli, že udělám cokoliv proto, aby znovu získali moji důvěru a aby uvěřili tomu, že tentokrát už se opravdu změním. Lenko, to, co jste všechno řekla, tak samozřejmě je ve vás a jde to z vás a jsou to věci, které vy vidíte tak, jak je vnímáte sama a jak si je uvědomujete a jak jsou. To, že jste si přála, aby tady byli členové vaší rodiny, včetně vašich rodičů, tak to je prostě pravda. Vy jste sama říkala, že maminka s tatínkem nepřijdou, že to víte. Já vás musím zklamat hned na začátku. On nepřijde vůbec nikdo. Nepřijde ani vaše sestra. Já jsem s tím počítala. Nepřijde ani váš manžel, prostě nepřijde vůbec nikdo. A je to ještě o kousíček horší, protože dokonce ani nikdo z přátel, o kterých jsme se my dozvěděli, neprojevil... Žádný zájem, no. Ale vůbec žádný. On už se se mnou nebaví vůbec nikdo. Já už jsem na... Jo, opravdu, proto jsem prostě jako vzala tuto příležitost, abych se veřejně omluvila všem. Protože vím, že nikdo nepřijde, jo? Že můžu jim volat, oni mi neberou telefon. Prostě chovají se, jako by mě neznali. A já jsem prostě zoufala a nechci být sama celý život. Jo? Na to ještě nejsem tak stará, abych byla sama celý život. Ale hlavně je, že to sama ani nezvládnu. Jo? Ona ta závislost je prostě... Je to velice složitý. Velice složitý. A já bych moc chtěla, aby mě někdo podpořil. Jo? Aby tu někdo pro mě byl. Ale jestli prostě s tím budu muset bojovat sama, tak to stejně zkusím. Určitě to zkusím. A jak jsem říkala, všem se moc omlouvám. Nebylo to míněno nějak ve zlém, ale když je člověk opilý, dělá prostě věci. Musím také přiznat, že jsem vlastně některé z těch věcí si ani nepamatuju. Jo, že prostě to dopadlo tak špatně a dlužím strašně moc peněz, protože, jak jsem říkala, propadla jsem, jo, prostě automatům. Takže teď jsem úplně sama, bez práce, bez přátel a jsem prakticky úplně na mizině. Víte, já když mluvíte, tak mám husí kůži po celém těle. Musím říct, že na jedné straně mi vás hrozně líto, na druhé straně musím být i ten racionální, protože nebudu vám nalhávat, s vaší rodinou jsem mluvil. Tak jako jsem byl u vás a uvařila jste mi bezvadný čaj a musím říct, že byť bydlíte jenom v takovém pronájmu malém, skromném, tak tam máte čisto, máte tam útulno, voňavo. Takže to je fajn. Jsem prakticky začala jakoby od nového roku. Jo, jsem si vzala tu předsevzetí, že prostě udělám všechno, takže... Aby to jo, začalo, ano, začalo to tím, že jsem uklidila zaklepejme ten dům a... Takhle to zaklepejme. Ale na druhé straně, a to je to, co chci říct, vy už jste to naznačila. Rodiče vás drželi nad vodou a několikrát vám uvěřili. A půjčili vám strašnou spoustu peněz,
V souvislosti s tím, ne aby jenom vyplatili dluhy, které jste nasekala, ale ty se násobily, ale taky proto, že jste jim říkala, jdu se léčit a stojí to tolik a tolik peněz, byly to záminky. Říkala jsem tolikrát, že už je to naposled. Já opravdu chápu, proč se tak chovají a vím, že mají pravdu, jo, že prostě opravdu jako čekat, jako že mi to odpustí a že mě vezmou zpátky, je skoro nulová. A jak říkám, jo, rozhodla jsem se prostě zkusit všechno, protože jsou to lidi, aspoň abych jim řekla, že opravdu mám ráda a jsou pro mě strašně důležití, ale hlavně ještě také můj manžel a moje děti. Já nechci přijít o svoje děti a nechci, aby si mysleli celý život prostě, že jsem taková, jaká jsem se chovala doteď. Leničko, každý člověk vždycky udělá nějakou chybu, které potom lituje a je takový pravidlo, že se říká, že žádná chyba není zbytečná, pokud člověka nějakým způsobem motivuje k dobrým věcem. Víte, já znovu řeknu to, že když vás poslouchám, tak vám rozumím a myslím si, že každý z nás už dneska, tak jak tady jsme, tak ví, že závislost je prostě nemoc a že se s ní musí bojovat. Ale člověk ji nevyhraje sám, pokud se nedá do rukou odborníků. Já jsem si právě myslela, že to zvládnu sama. No, ale... Nejde. To nejde. Takhle už to nejde. A já chci říct jen tu věc, že i ti nejbližší, i ti, kteří vás milují, a já si nemyslím, že by vás vaše rodiče, nebo sestra, nebo babička, nebo manžel, děti nemilovali, ale... Oni vytvořili takovou určitou obranou bariéru, aby to nepostihlo vlastně a nevtáhlo i je, protože maminka sama, ta jenom při pomyšlení, co se děje, tak se rozpláče. Vůbec vám nevyčítá starožitný stůl, který jste jí prodala. Já se za to tak hrozně stydím. Babička vám... svým způsobem nevyčítá šperky, které se u vás dědily z generace na generaci a vy jste je prostě prodala. Mě to strašně mrzí, kdybych to tak mohla vzít zpátky, ale ještě další věc je, že nejenom já se hrozně stydím, ale že se za mě musí stydět i ty rodiče. Že prostě... Ale i vaše děti. No a to je úplně to nejhorší. Já jsem prostě vždycky chtěla být vzorná dcera a já jsem byla, jo. Já jsem měla ve škole samé jedničky a pak se to tak hrozně zvrtlo. A právě znáte ten začarovaný kruh, že... Víte co, já jsem byla taková perfekcionistka a potom prostě já udělám jednu chybu a hrozně si to začnu vyčítat. Takže prostě udělala jsem chybu, šla jsem prostě... Šla jsem do hospody, dala jsem si prostě pár panáků a zjistila jsem, že mi to udělalo dobře, že mě to uvolnilo. A takhle to asi, jak znáte, od jiných lidí to jde takhle dál a dál. A prostě byl život snažší v tu chvíli, práce se líp dařila. Prostě ne, ale nepřišla jsem večer z práce a neseděla jsem tam úplně vyřízená. Ale prostě jsem se uvolnila. Jo, uvolnila jsem se u toho a je strašně lehký si na to zvyknout. Jo, že prostě dám si jednu skleničku za týden a najednou zjistím, že piju 3 skleničky denně. Jo, a když už se v tom koloběhu, to už se prostě nedá zastavit. No a jak... Skleniček jsou lahve a podobně. Lahve a právě proto jsem ještě začala s tím gamblerstvím, protože nebyly peníze na alkohol. Tak jsem prostě začala peníze schánět. No samozřejmě jsem přišla ještě o víc peněz, takže jsem si začala půjčovat. A právě to mě mrzí nejvíc, že mi ty rodiče věřili. A že mi ty peníze půjčovali. Protože jste jim lhala a oni vám věřili. No. A že to došlo ještě tak daleko, že jsem je začala okrádat. Ale vy jste okradla i svoje děti. I moje děti, no. A to mě právě mrzí. Ty veškeré úspory, které babička s dědou šetřili vašim dětem, tak... Právě proto jsem se rozhodla právě přijít sem. A
jo, dá to dohromady. Já jenom chci, aby věděli, že prostě, že tentokrát už je to opravdu jiný. Jo, že, protože jsem tady a uvědomuji si, co jsem udělala. A uvědomuji si, jaký to má dopad na moji rodinu, ale hlavně ty děti. Ty děti s tím budou žít celý život a já prostě nechci. Já nechci, aby s tím žili. Já se opravdu, opravdu nutně prostě z toho dostanu. Já už teďka udělám cokoliv, protože já nechci, aby si ty děti, aby si mě takhle pamatovali. Jo, já bych prostě chtěla, hrozně moc bych chtěla, aby mě vzal manžel zpátky, aby bylo všechno jako dřív. Aby si našla práci. Leničko. Kolikrát jste zopakovala přesně to, co říkáte teď, že chcete znovu začít? Bohužel. Kolikrát vás vzal na milost váš manžel? Kolikrát se snažil vám pomoci s tím, že půjdete na léčení? On vás odvezl a stejně jste utekla. Utekla, no. Já jsem přišla z té nemocnice a odešla jsem rovnou pěšky ještě ten den. Proč si myslíte, že by vám měli uvěřit teď? Jenom proto, že vás teďka během pár dnů čeká rozvod, který je pro vás to definitivní? Já pořád doufám, že prostě ten rozvod, já strašně doufám, že se ten rozhod neuskuteční právě, že jediný, co si můžu jako připsat jako dobrou stránku, je, že já jsem velice zásadová. Já jsem dřív prostě byla vyloženě úplný opak, jo, pravdomluvná, zásadová. Když jsem něco řekla, tak to platilo, pokud jsem prostě nebyla opilá. A právě proto jsem si říkala, že když přijdu sem a tady to přede všema prostě řeknu, že to je ten rozdíl. Dříve to bylo jako doma, ale tady jsem prostě se rozhodla s tím, že mě uvidí celá Česká republika. A všichni vás budou kontrolovat, rozumím. Když to řeknu hloupě, tak máte pocit, že když přijete do obchodu, tak vám nikdo neprodá láhev, protože vám řekne, že jste slíbila, že nebudete pít. Ne, to určitě s tím nepočítám, to ne. Ale spíš, že prostě já až půjdu domů, tak se řeknu prostě ne, teď jsem to tady slíbila přede všema. A prostě tentokrát už to, já vím, že to bude hrozně těžký, ale v minulosti se mi podařilo přestat kouřit. A prostě jsem to udělala, jo, ale to už je strašně dlouho. A já právě věci dělám ze dne na den, jo, že prostě dneska končím, od zítřka už to nebudu dělat a vyšlo to. Já vím, že teďka jsem ve mnohem, jo, že mám mnohem více problémů a trvalo to strašně dlouho, ale pořád, víte, to je nejdůležitější, věřit v sebe. A já si tentokrát věřím. Já si věřím a prostě jsem si jistá, že už je nesklamu. Opravdu proto udělám cokoliv. Můžu se na něco zeptat? Určitě. Jste říkala, že od toho ledna jste si dala předsevzetí. Víte, od ledna do jara, do dubna vlastně. Už je to. To je docela dlouhá já doba. Já vím. Dát si předsevzetí je jedna věc, ale vy víte sama, že jste měla takové světlé stránky už několikrát za ty poslední 4 roky, kdy se tady ten život tak nějak motá. A stejně jste do toho potom spadla. Znovu. A já se chci zeptat. A jestli jste tak zásadová a pravdomluvná, jak říkáte, kdy jste si dala naposledy skleničku? No. Upřímně. No, včera. Ale dala jsem si včera jenom jednu skleničku, což už je pro mě celkem úspěch. Jo, je prostě jednu skleničku. Lenko. Vy víte, že nebyla jedna. Jako já vám popravdě řeknu, že to ani nepočítám. Jo, že prostě, když se mě zeptáte po ránu, kolik jsem toho večer vypila, tak já prostě opravdu nevím. Já opravdu nevím. Ale to, co,
to, co můžu udělat, je, že tentokrát tu pomoc přijmu. Jo, že to nebudu řešit sama, protože, jak jste řekl, jde to ono, prostě si dám jednu skleničku a nezůstane u jedné. Takže já už jsem... Víte, protože já znám lidi, kteří se tím peklem, o kterém mluvíte, prošli a oni řeknou, dám si takovouhle malou skleničku. A když si dám druhou, tak to vlastně není ani ta jedna velká, ale ono potom je jich třeba 20, těch malých. Těch výmluv je spousta. Jako člověk si vždycky najde nějakou záminku pro to, proč to je. Já se ptám jenom proto, že samozřejmě vidím, vnímám. Na druhé straně člověk, který jde do televize, prochází i ten, který není závislý na alkoholu. Určitou formou trémy, strachu, obavy, jak to bude na něho tady celkově působit. Teď se díváte na spousty lidí, kteří tady jsou, které vůbec neznáte a máte ve svém podvědomí na mysli to, že vás bude sledovat vaše rodina. To člověk, který je závislý na alkoholu, ve střízlivém stavu prostě nemůže zvládnout. To byste tady byla jako němá ryba. Já vím, já si to uvědomuju. Víte, říká se, že člověk, pokud něco opravdu chce a pokud to chce dokázat, a vy jste to tady řekla, musí být silný, musí být zásadový, musí být odhodlaný. To je ta jedna část. To je pro mě nejdůležitější motivace. Motivace. Ale kdo může být větší motivace než vaše děti? Přesně to jsem chtěla ale říct. Ale skoro 5 let to není. Teď my mluvíme o Leničce a v době, kdy vy jste se stala závislou, tak jí bylo 10. Já vím, ale právě pro mě jsou motivace ty děti. A teď už prostě, jde co ne, jako já jsem si to říkala, ono si to prakticky říkala každý den sám doma. Jo, ale teď to říkám tady, teď to říkám prostě v televizi a já už prostě do té léčebny půjdu. Já tam půjdu kvůli těm dětem. Prostě tentokrát to opravdu myslím vážně a velkým krokem to bylo to tady přede všema přiznat. Jo, protože mě se to hodně dlouho dařilo prostě jakoby... Kamuflovat. Mm-hmm. Znamená to, že když se rozhodnete, že se půjdete léčit, že do léčebny opravdu odjedete a že tam zůstanete, nebo se budete zase vymlouvat za 2 dny a utečete? Já doufám, že ne. Já se toho hrozně bojím. Takže se bojíte sama sebe? Já se bojím ty léčebny. Proč jsou to lidé, kteří vám chtějí pomoct? Chtějí, aby právě všechno to, co chcete, že je pro vás nejdůležitější, to znamená vaše rodina, vaše děti, vaše manželství. Víte, Lenko, jsou 2 misky vah. Jedna je soucit a jedna je realita. Asi můžu mluvit za nás, za všechny, že s váma soucítíme. Na druhé straně nebudu ten, který bude říkat, že jste chudinka. Nejste. Nejsem, já vím. Nejste chudinka. Nejste obětí ničeho, jen sama sebe. Já vím. Jste si ve svém dobrém životě, který jste měla s báječným chlapem, který ho máte, zavařila. Ano, stane se já to. Já jsem se nikoho nevážela. Stane se to. Hele, stane se to, je to prostě chyba, fajn. Pak je ale ta druhá etapa. A to jsou všechno ty věci, sliby, činy, které jste dělala a žádný z nich nebyl ten správný pro to, abyste si k ním znovu našla cestu. Ono to tak vypadá, že vás odřízli všichni a nikdo vás nemá rád. Ne. Těch šancí bylo opravdu tolik a na různý způsoby. Když vás ještě brala maminka s tatínkem a nebrala vás sestra, tak potom maminku s tatínkem vystřídala babička. Manžel nad váma pořád držel ochranou ruku a vyčítal si, že za to může on, protože byl hodně v práci. Teď je to on, který se stará o vaše 2 děti. A do té práce chodí pořád stejně. A domů vás nepouští jenom proto, že se bojí, že se doma opijete a že vás uvidí děti. A on nechce, aby vás děti viděli opilou. Já taky ne.
Já taky nechci, aby mě děti viděly opilou. On vám nezakazuje, abyste prostě přišla. On jenom ví, že když přijdete odpoledne, když jsou děti doma ze školy, tak prostě nikdy nepřijdete střízlivá. No to právě všechno chápu, proto bych už opravdu chtěla. Protože těch šancí už tolik mít nebudu. Není mi 20, že jo? Jako, já si myslím, že už... Já vím, ale váš muž vám dával šanci několikrát, víte to. Říkám, několikrát vás odvezl k odborníkům, abyste nastoupila léčení. Vždycky to vypadalo slibně a už večer měl informaci, že jste pryč. Ale teďka mě právě celkem vyděsil tím rozhodem. Jo. Ale to je snad jediný normální důsledek a výsledek, který může udělat. Přece nechcete, aby on s dětmi byl ten, který ve svém věku, protože je taky mladý. Takže... Právě to je taky další důvod toho se jít léčit. Já doufám, že když se prostě půjdu léčit, že si to třeba rozmyslí, jo, že tu rodinu mít budu. Já o ní nechci přijít v žádném případě, prostě to je nejdůležitější. Vy jste o ní ale nepřišla, oni vás mají rádi. A víte, že já si myslím, že nemají. Mají, ale... mají. Já vám to říkám za ně. Já vám to říkám za ně, mají vás rádi. Mají vás rádi, jenom už zvolili takovou tu zpáteční cestu. To znamená, že už nechtějí poslouchat jenom sliby. Oni nechtějí poslouchat nějaké výlevy. Oni chtějí, abyste prostě konala. A ve chvíli, kdy jednou jedinkrát dodržíte slovo, tak se ta rodina začne chovat zase tak, jak se chovala dřív. Vždyť se nikdy nestalo, že by vám sestra típla telefon, že by vám neodepsala na SMSku. Pamatujete si, když pro vás sestra přijela autem, aby vás vyzvedla v hospodě, protože jste byla totálně na mou? Mě to celé mrzí mě, že já jsem tam nikdy nebyla pro ní. Mně to bylo jedno, jo, protože když mě volala ona, já jsem jí ten telefon típla, protože jsem byla opilá a bylo mi to jedno. To je... Lenka doufala, že se uvidí se svou rodinou a bude mít šanci se omluvit. Doufala jsem, že moji rodiče přijdou sem se mnou, ale odmítli. Poslechl někdo její výzvu a přišel do studia? On nepřijde vůbec nikdo. Prostě chovají se, jako by mě neznali. Co Lenku trápí a jaká Lenka je? Jsem úplně sama. Nikdo se mnou nebaví. Můj manžel mě ani nenechá vidět děti. Co provedla své rodině? Nejenom já se hrozně stydím, ale že se za mě musí stydět i ty rodiče. Kdy jste si dala naposledy skleničku? Včera. Já už prostě do té léčebny půjdu. Já tam půjdu kvůli těm dětem. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Já se hrozně bojím, že jestli mi ten alkohol vezmou, tak mě bude hrozně špatně. My jsme se na vás s vaší rodinou domluvili. Jak jste se na mě domluvili? Mně je to prostě tak hrozně líto. Jenže já nemám ráda ani sama sebe. A já si právě myslím, že když nemám ráda sama sebe, tak mě přece nemůže mít rád ani nikdo jiný. Jo, že prostě jako... Vy se musíte mít ráda. Vám musí záležet na vás. A když se podívejte, jak se chovám. Já se za sebe stydím a myslím si, že... No, prostě o sobě nesmýšlím nějak pozitivně, protože jo, kdo by se takhle choval? Já jako můžu jít úplně jistě, že jsem to nedělal na schvál. Jo, prostě nikdo nezačne, jo. Nikdo si to ani nikdo nechce být alkoholik, nikdo. Určitě. Jo, ale nikdo nechce být ani gambler, nikdo nechce být na ničem závislý, protože si člověk na začátku řekne, mám to pod kontrolou a budu to mít pod kontrolou a jsem natolik silná osobnost, že to prostě dokážu. Stejně tak jako potom ti, kteří už se závislí stanou, si myslí, že to bez odborné pomoci zvládnou sami. Možná se někdo takový najde, možná ano, já nikoho takového neznám.
Já jsem si to myslela, protože, jak jsem vám říkala, já jsem přestala kouřit ze dne na den a zvládla jsem to, ale teďka už ten alkohol, já už se opravdu cítím, no prostě jde to z kopce. A já už se cítím prostě tak strašně, že s tím opravdu musím něco dělat. Mně se stalo nedávno, že jsem prostě šla jsem z hospody a došla jsem prostě, já nevím, 100 metrů a skolabovala jsem. A musela jsem prostě volat manželovi, aby pro mě přišel a odnesl mě domů. A tohle jsou věci, které já opravdu, ale opravdu prostě nechci dělat. Jo, tohle jsou věci, které už... Já už to prostě dále nevydržím, jo, takže... A vy se pak divíte, že... Nedivím, no. Ten pohárek přetekl a že si řekl, a já už takhle nemůžu? To je přesně, co jsem si teďka řekla. Jako já jsem si to říkala už předtím, ale tohle už dál nejde, jo, to kdyby se mi mělo stát ještě jednou. Já jsem si v tu chvíli připadala prostě jako úplně, jo, nejhorší, prostě nechci být zprostá před kamerou, ale jo, že tohle nejde. No. Někdy, když váš muž říkal o těch narozeninách, to, co jste si navymýšlela svým rodičům, že vám zabraňuje, abyste se viděla s dětma a že jste nemohla oslavit ani narozeniny 15. svý dcery. To je přece tak hrozný, když víte, že to není pravda, že on vás dokonce pozval, protože chtěl, abyste tam byla. A vy pod záminkou, že jdete na toaletu, což samozřejmě člověk běžně dělá a dům znáte, protože jste tam žila s nimi celou dobu, tak jít do dětského pokoje a nezlobte se, vysypat pokladničku svý dcery. Vzít jí dárek, který je ještě zabalený a kolo není zrovna malý dárek a zmizet bez rozloučení, jenom proto, že to kolo prodáte. To je prostě ubohý. Já už to samozřejmě nikdy zastřízliva neudělala, ale... Já vím, ale vidíte, že není ani ta síla v tom přijít na oslavu narozenin svého dítěte střízlivá. Že ta síla prostě není, že ten alkohol je tak silný, že vlastně, abyste dostala v sobě tu odvahu, tu kuráž, tak ho prostě potřebujete. A vy mi říkáte, že to chcete zvládnout sama, prostě to nejde. Ne, právě proto jsem se rozhodla, že opravdu si nechám pomoct. Jo, že... Jo, jste fakt jako mi naznačil, že sama to nezvládnu a já jsem si to nechtěla přiznat. Nechtěla. Ale teď už prostě vím, že potřebuju pomoc. A já si myslím, že to je velký krok kupředu. Jo, že prostě že opravdu... Jestli to myslíte vážně? Myslím to vážně a opravdu prostě tu pomoc potřebuju. Jo, neříkám, že chci, ale potřebuju, protože já už takhle jít prostě nemůžu. Víte, co to znamená, ta odborná pomoc? No já si pod tím představuju, že půjdu do nějaké nemocnice, kde se o mě prostě budou starat. A... Půjdete do léčebny mezi lidi, kteří na tom byli podobně jako vy, nebo jsou na tom podobně jako vy. A budete tam dobu nezbytně nutnou tak, abyste se dala do pořádku. To se právě bojím, protože já nikdy na takovém místě nebyla. Nevím, co se tam bude dít a hrozně se bojím. Budete se léčit. Já se hrozně bojím, že jestli mi ten alkohol vezmou, tak mě bude hrozně špatně. Lenko, jsou to odborníci. A jestli se chcete odnaučit pít a být závislá na automatech, tak to bude možná na začátku nepříjemné, možná to bude bolet. Ale vědí, co dělají, proč to dělají. A nebudete rozhodně první ani poslední vyléčenou, když to dokážete. Jako popravdě mě už, teď jestli to slyšíte, já už mám sucho v ústech, já už bych si nejradši něco dala. Jo, jako... Já vám asi zkazím radost. I to těšení. Protože si nedáte. Alespoň ne tady. No to je mi jasný, že tady ne. Ale nemyslím tady ve studiu, ale ani potom, když skončíte, protože my jsme se na vás s vaší rodinou domluvili.
Jak jste se na mě domluvili? Máte tady připravený kufr s nezbytnými věcmi, který zbalil váš muž. A je tady? Ne, není. Ten kufr ano, váš muž ne. Jestli to myslíte opravdu vážně. Myslím to vážně, ale... Tak jsme vám domluvili odborníky. Ale teď si mi teda hodně zaskočil. To... Je tu člověk, který vás do léčebny odveze. Hned teď. Tak na to... Na to teda nevím, co říct. To jsem v žádném případě nečekala. Já... Víte co, ale... Ano, to možná bude nejlepší, protože kdybych jela domů, bych to zase odkládala. Já si pořád říkám, že jo, zítra, příští týden. Ne, teď. A můžu z té léčebny odejít, anebo mě tam budou držet? Nikdo vás nemůže v léčebně držet. Nemůže. Nikdo. Ale jestli myslíte na děti... Jestli myslíte na vašeho muže, jestli se tolik bojíte rozvodu, o kterém mluvíte. A jestli jste se s ním bavil, tak myslíte, že když já dneska odjedu do té léčebny, myslíte, že si to s tím rozvodem rozmyslí? A myslíte si, že kdyby mu na vás nezáleželo, tak tady toto celé nepodnikne? No mě jste teďka překvapil, to já jsem... Že nejde k vám do bytu? Naštěstí má klíče, protože kdyby se vám cokoliv stalo, tak alespoň toto je v pořádku, že má klíče. On vám vybral to nejnutnější, co je potřeba. Kdyby mu na vás nezáleželo, tak by to prostě neudělal. Já nevím, já ani nechápu, proč je pro mě tak těžký přijmout, že mě někdo může mít rád. Víte co, já už jsem prostě se tak, já už jsem se sama odepsala. Jo, já jsem prostě totálně na dně a... Tanko, i když vás odepíše chlap, i kdyby vás na krásno odepsali rodiče, sestra, babička, máte dvě děti. Dvě děti. A ty dvě děti ví, že mají maminku. A potřebují mámu. A budou vás potřebovat celý život. Budou, no. Já vím, že to nejde. Chcete tady být přeci, když se bude vaše Lenička vdávat? Nebo Vítě, když bude třeba maturovat, nebo když se přihlásí na vejšku. Chce být pilotem, jen tak mimochodem. To já jsem chtěla být taky v jeho věku. Tak já to zkusím. Tak já to do té léčem nepojedu. Hned? Já vám budu takhle držet pěsti. Musíte si věřit. Musíte a chtít. Chci určitě, ale s tou důvěrou myslíte si, že mi tam někdo pomůže? Všichni. Všichni? Všichni, všichni. Od toho tam jsou prostě... Já se bojím, že se k těm alkoholikům chovají hrozně, protože si říkají jako... Vy se bojíte o sebe teď, ale. Nebojte se o sebe. Bojte se o svoje děti. No, mnohem víc než o sebe, to tak, je... Tak se bojíte o svoje děti, že nebudou mít mámu takovou, jakou si přejí. Jenže já jsem jenom chtěla naznačit, že pokud by se ke mně chovali v té léčebně hrozně, tak to jako, zase... Jako, že vám nedají napít? Ne, ale že prostě, víte co, jsem pro ně, jsem polvo, jsem alkoholik. Ne, jste pro ně nemocný člověk. A já se právě bojím, aby se neodešla, pokud by se ke mně chovali. Lenko, vždycky, když se vám bude chtít odejít, můžete, ale myslete na svoje děti. A zkuste si uvědomit, alespoň to málo, co si uvědomíte, že prostě to sama nezvládnete. To jsem už i uvědomila. Nejde to. Nejde to, já vím. Já vím, že to nejde. A jak dlouho myslíte, že to bude trvat? Ani to vám nemůžu říct, nevím.
Nevím, jestli to bude měsíc, nebo jestli to bude půl roku, nevím. Ale máte pravdu, je to jedno. Já nechci o ty děti přijít. Nechci přijít o děti ani o manžela. Vy sama jste slibovala za dobu 5 let několikrát. Dneska ten slib má trošku jiný punc, protože veřejně jste slíbila, krom toho, že půjdete, že budete myslet na děti. Já na ně myslím, ale chápete, no, dám si skleničku a rozjedne se to. Už si ji nedávejte. Já si ji nedám. Já dokázali to lidi, že jo? Spousty lidí. Tak proč ne já? Že? Právě. Jste zásadová, jste silná. Jsem právě, to je jediný, jste hezká. Děkuji. To je jediný, co mi zbylo, že jsem prostě zásadová. Takže... Ne, zůstala vám celá vaše rodina. Všichni žijí. Všechny kolem sebe máte a můžete znovu mít. Jenom si získejte zpátky jejich důvěru a lásku. A vezmu mě zpátky. Vezmu. Když to dokážete, tak vezmou. Nemají důvod nevzít. Všichni vám drží pěsti. Jdeme na to? Budete za mojí kolegyní. Já vám popřeju hodně štěstí. Ještě jedno. Tak budeme všichni věřit ve šťastný konec. Mějte se hezky.